Gnosticismus a tradiční ortodoxie ve smyslu toho, co se považuje za tradiční ortodoxii, například teologie trinitarianismus a podle nás taky negativně ta teologie o chybná o verbální inspiraci Bible, že Bible je údajně doslova verbálně inspirovaná od Boha. Tomu my nevěříme. V 1. Timoteovi 4.20 je napsáno: vyhýbej se rozporům toho, co se mylně nazývá poznání. Gnosis. Nejprve vysvětlíme, co to přibližně gnosticismus vlastně je. Za A. Gnosticismus je údajně systém vykoupení spasení. Za prvé, stvořený svět je zlý. Za druhé, Bůh jej vytvořit nemohl, nevytvořil. Za třetí, stvořil jej podružný Bůh. Za B, jak můžeš být i spasen? Za prvé, jestli máš božskou jiskru, ducha, pneuma, je možné při smrti uniknout ze svého těla. Za druhé, člověk potřebuje duchovní osvícení, aby se na to připravil. Za třetí, osvícení poskytuje postava spasitele, která přichází z nebe. Za čtvrté, sestupuje z nebe a objevuje se jako lidská osoba. Za páté, při smrti duše uniká z tohoto světa a žije dál. Za C. A jméno dané tomuto spasiteli je Pán Ježíš. Za prvé, události Ježíšova života, Ježíšovo učení a jeho smrt a vzkříšení jsou tím znehodnoceny, tím gnostickým učením. A historie je nedůležitá. Za druhé, že údajně člověk má možnost žít takzvaným volným životem bez kázně, asi že v hříchu. Za třetí, vzkříšení již je minulostí. Bylo jaksi neviditelné a jakési duchovní. Za D, gnosticismus je řecký filozofický systém, má některé podobnosti s biblickým křesťanstvím a může se s ním, je možné ho snadno s ním zaměnit. Za E, řečtí tak zvaní církevňocové v prvních stoletích, to znamená Řekové s filozofickým zázemím helenismu, odmítli tu křiklavou formu gnosticismu, zamítli, ale nepřijali snad tu lstivou formu gnosticismu a asi načetli jakoby, nebo pochopili, nebo vepsali znovu do Bible, když nahrazovali části biblického schématu, no, tímto projektem, který je krypto, to znamená skrytě gnosticismem. A asi byl biblický Ježíš zakryt tou postavou toho jakéhosi gnostického vykupitele z nebe, která si vypůjčila Ježíšovo jméno. A asi musíme odloupnout jakousi nálepku, falešnou, negativní, abychom odhalili toho skutečného Pána Ježíše hebrejského, podle toho hebrejského způsobu myšlení, ne podle toho helenistického, gnostického. Odhalit skutečného Ježíše, který byl skryt pod tím gnostickým Ježíšem. Nad tím vším je nutné se zamyslet. Následující citace, z nichž některé se opakují, ukazují, že přední odborníci na Bibli a na církevní dějiny si pořád stýskali, stěžovali, že to, co se učí jako křesťanství, je
důležitým způsobem post biblickou směsicí Bible, kontaminovanou řeckým pohanstvím, nikoliv vírou Bible nebo apoštolů. Příliv pohanství přímo ovlivnil naše chápání povahy člověka, toho, co se stane, když zemřeme, a naší budoucnosti jako nesmrtelných bytostí, znesmrtelněných podle Bible pouze vzkříšením. My nesouhlasíme s touto jejich teologií, kterou již dobře známe, a jmenuje se to takzvaný spánek duše. V jiných textech to vysvětlujeme podrobněji. Ze spisu Gnosis čteme: pronikání řecké filozofie způsobilo, ten negativní, že tak zvaná ortodoxní teologie, to znamená i současní protestanti, přijala nebiblickou zásadu nesmrtelnosti duše. To zase vedlo k překroucení evangelia o království. Evangelici a liberálové nahradili boží království, přicházející při návratu Ježíše, takzvaným životem v nebi při smrti nebo po smrti. Ježíšovo kázání evangelia bylo nepřízně ovlivněno a evangelici se diví, proč jejich evangelium kříže postrádá sílu. Faktem je, že nejpodstatnější prvek evangelia, království, byl vyloučen z populárního evangelia. Příměs pohanství drasticky také ovlivnila identitu biblického Ježíše. Židovský monoteismus, v němž byl Ježíš vychován, Deuteronomium 6.4, a který potvrdil jako nejdůležitější příkaz ze všech, znamená monoteismus také v textu Marek 12.29 a následující, tento příkaz, že Bůh je jeden, byl odchýlen pod vlivem gnosticismu. Všichni se obáváme kontaminovaného jídla jako nebezpečí pro své zdraví. Měli bychom si však být taky vědomi i duchovní kontaminace, která zasáhla původní biblické učení kvůli našemu dosti ledabilému a neověřenému přijímání takzvané tradice. Existuje mnoho důkazů od odborníků, že dobré není všechno. Následující citace od uznávaných jmen a zdrojů od špičkových odborníků na tomto poli snad dokáží otevřít oči. Skutky 17.11. Záleží na tom, že biblické myšlenky byly nahrazeny pohanskými, gnostickými myšlenkami. Celý křesťanský systém, jak katolický, tak protestantský, je poškozen smísením Bible s cizími řeckými myšlenkami. Náš postoj je, že přehodnocení biblické teologie pojmy řeckých filozofů bylo po staletí rozšířeno a bylo to všude zhoubné pro podstatu křesťanské víry. Vždy existovali Hebrejové, Židé, kteří se snažili dohodnout s pohanským světem, což časem znamenalo smrt judaismu kvůli tomu všemu. Od počátku existovali křesťané, kteří se snažili o to též. Teď budeme citovat H. Snaith, The Distinctive Ideas of the Old Testament, London, 1955, strana 187-188. Citujeme: ani katolická, ani protestantská teologie není založena na biblické teologii. V každém případě máme nadvládu řeckého myšlení nad křesťanskou teologií. London Epworth Press. Církev, jak se rozvíjela po biblické době, byla postupně otrávena prvky gnosticismu, pohanství. To ovlivnilo nejen pravdu ohledně toho, co se stane, když zemřeme, ale také ohledně ústřední totožnosti Ježíše a mělo za následek takzvaného
gnostického Ježíše, tak trochu, kterou má současná tzv. Ortodoxní teologie, trinitarianismus, binitarianismus, z části arianismus. Jen málo kdo může zastávat asi názor, že církev vůbec přemohla gnostickou doktrínu dvou přirozeností nebo doketismus, který hlásal Valentinus. Také ani pozdější církevní koncily, které projednávaly kristologické problémy ve složitých a dnes těžko srozumitelných definicích, to nedokázaly. Citujeme Kurt Rudolf, Gnosis, dvojtečka, The Nature and History of Gnosticism. Jednota církve ztroskotala právě na tomto. Harper and Rowe, 1983, strana 372. A zde je citace v plném rozsahu. Ranní křesťanští otcové, především Irenej a Tertulian, se usilovně snažili nalézt formy, které činí srozumitelným převažující rozdělení jediného Ježíše Krista, jeho jediné osoby, v jakémsi správném negnostickém smyslu. Přesněji řečeno, neuspěli. Již Harnack, církevní historik, minulého století byl nucen říci, kdo může zastávat názor, že církev vůbec překonala gnostickou doktrínu dvou přirozeností nebo doketismus, který hlásal Valentinus. Dokonce ani pozdější koncily církve, které projednávaly kristologické problémy ve složitých a dnes těžce srozumitelných definicích, to nedokázaly. Jednota církve ztroskotala právě na tom. Často se zapomínalo, že gnostičtí teologové považovali Krista za téže podstaty, to znamená konsubstanciální, že měl stejnou podstatu s otcem, a to dříve, než to církevní teologie stanovila jako princip, aby zachovala jeho plnou božskost. Církevní otec Origenes z prvních století letopočtu pomohl infiltraci gnosticismu do ortodoxní teologie, a to tak, že systematickým způsobem vybudoval soubor výrazně redukovaných doktrín, které byly většinou pokládány za křesťanské. Podle nás nebyly křesťanské z části. To se mohlo stát běžnými tradicemi a normou víry tím, že to jaksi udržovalo falešné zdání, že se zachovává Bible. A to nejprve ve své snaze ztotožnit logos se synem božím, aniž by ohrozil boží jedinost a svrchovanost, anebo aniž by popíral realitu synoství. Předpokládal skutečný vznik syna v jakési věčnosti, a to z podstaty nebo z přirozenosti otce. Zatímco toto postavilo syna do božství, podřídila ho otci, což ještě nebylo tak nejhorší. Nebo ten subordinationismus ještě. Z hlediska pozdější ortodoxie to druhé už bylo kacířstvím. To je v pozdější ortodoxii, která až dodnes přežila. To znamená, že syn nesmí být podřízen a musí být rovnocený podle toho současného ortodoxního trinitarianismu. A za druhé, ve shodě se svým plánem původu všech věcí z nejvyššího bytí a návratu tam potvrdil, zdá se, konečné vrácení všech, dokonce i démonů, k Bohu. A to se potom také stalo kacířstvím. Vzhledem k tomu však, že se Origenovy spekulace staly zdrojem pozdějších doktrín o trojici a dvou přirozenostech Krista, můžeme říci, že gnostická hereze, znovu vytvořená v Origenovi, připravila tuto cestu pro tu negativní ortodoxii, která je dodneska. A je to v herezi Encyclopedia of Religion and Ethics, svazek 6, 1964. Žasli jste někdy nad tím, co je míněno tím údajným věčným plozením? A v závorce je napsáno, předpokládá se, že věříte tomu, že Ježíš je věčně plozeným synem, abyste byli pravověrní a byli způsobilí pro spásu. Konec závorky. No, plodit znamená přivést k bytí, způsobit existenci, začít. A věčný popisuje to, co nemá jakýkoliv začátek.
tak zvané věčné plození tedy nemá žádný srozumitelný význam. Nemůžete přivést k bytí to, co vždy existovalo. Přesto je to takzvanou současnou ortodoxní trinitariánskou vírou ohledně Božího syna. To je to. Není to jen rozpor sám v sobě, ale také se střetává s prohlášením v Lukášovi 1.35, že početí v Mariině lůně skrze svatého ducha splodilo Božího syna, to je přivedlo ho k bytí. Tak tomu věří oni, my ne. Všimněme si také Matouše 1.20, že to, co je v tobě počato, Marie, splozeno, je z ducha svatého. Konec. V Biblii neexistuje žádný věčný syn. Syn je už z definice člověkem. Který v určitém čase je zrozen z jiného člověka, to znamená dítě z matky, Marie. Celá ta negativní myšlenka trinitarianismu, toho věčného syna, je negativní mystifikace a jakási fata morgana. Pro věřící Kristovce je na čase, aby ji ve světle písma zpochybnili. Zde jsou některá prohlášení vůdčích učenců Oxfordu a Cambridge, jejichž studium je vedlo ke zjištění, že myšlenka vtělení věčného syna, která vede k nauce o trojici, není biblická. Doktrínu, že Ježíš je Bůh, který se stal člověkem, nelze v Biblii nalézt. Citujeme z The Myth of God Incarnate John Hicks. Vtělení ve svém plném a vlastním smyslu není něco, co je v písmu přímo předloženo. SCM Press 1977 strana 3. Církevní otcové od 2. století dále překrucovali Janova slova z Janova evangelia, aby vytvořili tu negativní ortodoxii trinitarianismu. Citujeme The Fourth Gospel and The Church's Doctrine of the Trinity. Patristická teologie jakékoliv školy zneužívala tyto texty Janova evangelia tím, že je vyjmula z kontextu a dala jim takový význam, jaký jim Jan nikdy dát nezamýšlel. Funkční jazyk o synu a duchu, který byl vyslán do světa otcem, byl přepsán do jazyka věčných a vnitřních neexistujících vztahů mezi osobami v božství. A slova jako plození a procesí přetvořila do odborných pojmů, které novozákonní zvyklost prostě neopodstatňuje. Twelve More Nef Testament Studies, SCM Press, 1984, strana 182. Preexistence v Bibli neznamená, že jakýsi božský syn se stal člověkem, ale že boží věčný záměr byl ztělesněn v lidské bytosti, v Ježíši Kristu. Naše poznámka je, že neustále musíme mít na paměti, že Hebrejové prostě nejsou indoevropský národ a oni myslí jinak. Oni jinak formulují své myšlenky, jinak vytvářejí věty, mají jiné písmo, jinak myslí, jinak pracují, jinak žijí. A není možné to převádět na náš helenistický způsob myšlení v podstatě. Konec poznámky. Význam titulu Boží syn nemá v ortodoxii stejný význam, jaký má v hebrejské Biblii. V rámci křesťanské tradice byl nový zákon dlouho čten přes prizmat, přes brýle, přes názory pozdějších negativních koncilních vyznání. Mluvit o Ježíši jako o Božím synu mělo v prvním století velmi odlišný pojmový obsah od toho, jaký měl od té doby, kdy byl koncil v Nikáji, ve městě Nikája.
Řeč o jakési Ježíšově preexistenci v Biblii by se pravděpodobně měla ve většině, možná ve všech případech, chápat podobně jako preexistence Tóry, zákona. To je ten hebrejský způsob myšlení. Což by naznačovalo spíše věčný božský záměr. Srovnej 1. Petrova 1.20. Jenže je dosažen skrze něho, mělo si to takto brát, spíše než preexistence jakéhosi zcela osobního druhu. To napsal Maurice Willes, Theorema King of Christian Doctrine, CCMU Press 1974, strana 53. Církev vyvolala dojem, že její učení o Kristu bylo odvozeno z Bible. Ale ve skutečnosti tomu tak není. Kristologická doktrína nikdy nebyla v praxi získána pouze logickým odvozením z výroků písma. Maurice Willes taky o stránku dále napsal. Církev obvykle v praxi, ač snad tvrdila, že tak činí v teorii, nezakládala svou christologii výlučně na svědectví Nového zákona. Na strana 54 a 55. Trojici nelze nalézt na stránkách písma, ale ne, alespoň ne tak snadno, jo, i pro člověka, který by to tam nějak hledal. Trinity of Sword Companion of the Bible je napsáno, cituji, protože trojice je tak důležitou součástí pozdější křesťanské doktríny, je překvapující, že se tento termín v Novém zákoně neobjevuje. Rovněž rozvinutá koncepce tří rovných partnerů božství je se nalezá v pozdějších formulacích kréda, vyznání víry, nemůže být jasně vypátrána uvnitř hranic kanonu. Metzger a Kogen 1993. Pavel neměl žádné učení o trojici. Boží duch nebo svatý duch byl pro něj energií božské povahy. To napsal doktor C.A. Scott, profesor jazyka a literatury Nového zákona na Westminster College, Cambridge, Dictionary of the Apostolic Church, svazek 1, strana 189. Neustálého varování ohledně pohanství v naší verzi křesťanství nebylo dbáno. Po celou dobu historie křesťanství si spisovatelé prvého věhlasu stěžovali na problematický stav církevní teologie. Varovná poznámka zazněla od Jacques Ellula, Jacques Ellula, když vyčlenil hlavní problém potíží církve. Že dobře známý příklad proměny, kterému bylo podrobeno zjevení, je jeho zamoření řeckou myšlenkou nesmrtelnosti duše. Takový vhled do věcí osvětluje škody, které utrpěla apoštolská víra. Existuje samozřejmě naléhavá potřeba opravy. Řetězec doplňujících se výroků od různých biblických odborníků směřuje stejným směrem. Náš systém interpretace Bible byl odveden do kanálů cizích biblickým zakladajících otců, ačkoliv je slučitelný s pobiblickými řeckými negativními, takzvanými církevními otci. Víceméně negativními. Po většinu historie křesťanství byl Pavel špatně chápán. James Dunn, James Dunn, napsal, prvním úkolem exegeze, to znamená vysvětlující Biblii, je co nejvíce proniknout do historického kontextu autora a těch, pro které psal. Tolik z toho zahrnuje dostatečně neoceněných jak autorů, tak adresátů. Tam, kde moderní čtenář si není vědom těchto sdílených domněnek a zájmů, nebo je k ním lhostejný, nebude možné slyšet text tak, jak měl autor v úmyslu, aby byl slyšen. A předpokládal, že tak bude slyšen. V tomto případě hlavní část tohoto kontextu je v sebechápání židů a judaismu v prvním století a pohanů solidárních s judaismem. Poněvadž většina dějin křesťanství a učenosti byla lhostejná vůči tomuto sebechápání, neli vysloveně k němu nepřátelská,
Správné ocenění Pavla v jeho interakci s tímto sebechápáním bylo prakticky nemožné. To napsal ten James Dunn Commentary on Romans 1-8 World Biblical Commentary Dallas, to znamená Spojené státy, Workbooks 1988, strana 14 a 15 někde v úvodu, podle toho, jak jsou zaznamenány. Moderní angličtí křesťané chápou Bibli nesprávně. Moderní anglický anglosaský křesťan dává slovům Nového zákona smysl odlišný od toho, který byl v myslích židovských hebrejských pisatelů. Řečtina byla jazykem, který užívali, aby předali univerzální křesťanské poselství, ale jejich způsob myšlení byl do značné míry hebrejský, těch původních prvotních hebrejských křesťanů. Pro úplné pochopení je nutné, aby moderní křesťan nejen studoval řecký text, ale též vycítil hebrejskou myšlenku, kterou se židovští pisatelé snažili sdělit řeckými slovy. Nemohu si nárokovat, že jsem v této věci velmi zkušený, ale udělal jsem dostatečný pokrok, abych zjistil, jak moc jsem v minulosti nesprávně vykládal Bibli. Stejně jako všichni vysvěcení křesťanští služebníci, jsem z kazatelny, kterou nikdo nemůže obsadit bez povolení biskupa, mluvil dogmaticky, autoritativně a hodně z toho, co jsem řekl, bylo zavádějící. To řekl David Watson, Christian Myth and Spiritual Reality, Viktor Galanz, 1967, strana 28-29. Jestli jde o biblické učení o údělu člověka, původní biblická pojetí byla nahrazena myšlenkami z helenismu a gnosticismu. Paul Althaus napsal, naděje rané církve se soustředila na vzkříšení posledního dne. Především ono povolává mrtvé do věčného života. Toto vzkříšení se stane člověku, nejen tělu. V knize The Theology of Martin Luther, strana 413-414. Křesťanské učení bylo přeměněno. Mesiářské naděje byly zapomenuty. Představa Božího království na zemi zmizela. A tak dále. Stejně jako všechny pojmy se mění, význam náboženských odborných výrazů s měnícími se zkušenostmi a měnícími se pohledem na svět se mění také. Přenesením do řeckého světového názoru bylo křesťanské učení nevyhnutelně upraveno, v skutku přetvořeno. Otázky, které nikdy nebyly položeny, se dostaly do popředí a židovské předpoklady měly tendenci zmizet. Zejména byly mesiářské náděje zapomenuty nebo předneseny do nadsmyslové sféry mimo smrt. Když se ve 4. století říše stala křesťanskou, představa o Kristově království na zemi, které mělo být zavedeno velkým zápasem, zmizela a zůstala pouze vírou pokoutních z několika málo skupin. Nesmrtelnost filozofické pojetí nahradilo vzkříšení těla. Nicméně to pokračuje kvůli své přítomnosti v primárních zdrojích, ale již není rozhodujícím faktorem, neboť jeho předpoklad, to znamená mesiářské království na zemi, byl zatemněn. Jako je tak změněno prostředí z židovského na řecké, tak jsou i základní náboženské koncepce změněny. Máme tedy podivné spojení. A to náboženské doktriny Bible procházejí s formou cizí filozofie. To napsal G.V. Knox, profesor filozofie a historie náboženství na Union Theological Seminary New York do Encyclopedia Britannica, 11. vydání, svazek 6, strana 284. Naše vyznání víry nás učí myslet z pohanského hlediska v rozporu s Novým zákonem. Primární příbuzenství Nového zákona není z prostředí pohanským způsobem, ale spíše s dědictvím a prostředím židovským. Často nás vedou naše tradiční vyznání víry a teologie, abychom mysleli v rámci pohanských, zejména v rámci řeckých pojmů. Víme, že nejpozději ve 2. století začalo systematické úsilí apologetů ukazovat, že křesťanská víra zdokonalila to nejlepší z řecké filozofie, ale to je negativní, jak víme. P.
Pečlivé studium nového zákona musí zabránit jakomukoliv trendu považovat nový zákon za soubor dokumentů vyjadřující myšlení pohanů. Příbuzenství této knihy je primárně a nesmírně s judaismem a se starým zákonem. Nový zákon vždy mluví odmítavě o pohanských kultech a filozofiích a obvykle je přímočeře veřejně odsuzuje. V podstatě souhlasí s židovským obviňováním pohanského světa. Moderní církev často špatně chápe svůj vztah ke starému zákonu a k Izraeli a často se uchyluje k upřednostňování řeckého negativního postoje k pohledu na nový zákon. To napsal F.V. Filson, TNF Testament Against Its Environment, strana 26, 27 a 43. Nový zákon zůstává v podstatě židovský, ne řecký. Je napsán v řeckém jazyce, ale je židovský. A lze ho s výhodou chápat pouze z historického hlediska přizpůsobeného judaismu, který poskytl rané církvi svou terminologii a celý svůj rámec myšlení. To napsal F.C. Grant, Ancient Judaism and TNF Testament, strana 133. Původní křesťanství bylo utopeno pod řecko-římskou kulturou. Následkem je překroucení původní víry.